V rychlosti mrkneme na Half-Life 2, to je taková výstavní skříň NVIDIA. Ovládá se to klasicky, asi podobně jak na konzolích. Jsou tady dvě páčky analogové, jedna slouží pro pohyb, druhá slouží pro otáčení. Já jsem ho nehrál tak dlouho, abych se na to pořádně zvykl, nedostal jsem se někde, kde by se dalo střílet. Zkoušel jsem na to samozřejmě jako PCčkář zapojit myš, klávesnici, jestli tam bude náhodou reagovat, ale nereagovalo. Když už to tu máme, tak si můžeme ukázat to nahrávání živé. Ať to nešuplám po obrazovce. Teď jsem zapl. Teď bude asi trochu delší pokec, ale já myslím, že to pomalu na ukázku stačí. Half-Life asi znáte.